Lidi, a dneska vás vítám u dalšího videa z Robloxu. A tentokrát budeme hádat loga různých společností a další věci. Tak jdem na to. Tak, já bych první dal tady na straně, což bude tady Flex Easy, takže vlajky. Ale nevím úplně, jak se to hádá, ale na to přijdem. Takže čeká. Takhle, jo, takhle napíšeš USA, tak. To je lehký, to je China. To takže tady to je Čína, anglicky China. Tady to je Rusko, anglicky Rusia, nebo Russia se to čte. Další bude Indie, anglicky India. India, tak. Potom Brazílie, Brazil. Francie, France. To uvidíte i moji skvělou angličtinu, nebo spíš uslyšíte. Tak a tady jsem hned ukázaný už. A pak mám v plánu vám ukázat, jestli si se mnou chcete zahrát. Vlastně jakoby moje jméno. Toto je Ukrajina. Myslím, že se to píše takhle, ano. Tady to je Německo. Tady to je Japonsko. Tady to je zase Čína. To je to pro mě lehký. To je Kanada. Toto je Nový Zéland. Aha, tak Austrálie. Dobře. To je tak. Spojené státy americké. Tohle je Mexiko. Tak. Toto je Itálie. Toto je zase Indie. Takhle to tady dáme. Brazílie zas. Tak. Tady to je Jižní Korea. Proč mi to psalo na služby Korea? Korea. Yes. Teď už to funguje. Francie. Tady to je Polsko. Toto je Rusko. A tohle je všechno. Teď si dáme zase něco jiného. Tentokrát to budou loga. Takže tady to je lehký. To je Coca-Cola. Tak tady to je Pepsi. Tady to je McDonald's. Tady to je Roblox. Jo. Já si počkám, až to tak, ať to můžeme udělat sami. Takže Roblox.
Ten teď hrajem. Jo, já jsem napsal mlem Roblox. Roblox, tak. Tak tady si to připravím už. Do prčet. Apple. Tak. Tady to je Netflix. To je Xbox. Tady to je co hub? Aha, Dominos. Tady to je Google. Tady to je Twitter. Tak možná to vezme takhle. Jo, to je nějaký divný. Jo, a teď mi někdo do komentářů napíše, že to je úplně něco jinýho prostě. Ale podle mě to je Twitter. Co? No. Takhle. Twitter. Jo, nechci si to nějak vzít. Zkusím to. Jo. Nějaký divný to je. Tak tady to přeskočíme. Tak, na skip quiz teleport. Tak. A já jsem se kam jsem nechtěl. Tak dáme hry, protože tam to bylo vážně nějaký divný. Tady to je Sonic. Hahaha. Tady to je Minecraft. Jo, tady to, jak se to jmenuje? Jo, to je těžký. Jo, mě to vůbec nenapadá. Jo, a teď mi to všichni napíšou do komentářů, jak jsem prostě špatnej. Ale si teď nemůžu vzpomenout. Tady dal hned vím, ale to tady to taky neví vůbec. Tak asi to teleportním zpátky. Protože prostě teď nám to nějak nejde, mi přijde. Smiling Creators to nedám, to je na mě moc těžký. Play tam taky na Rainbow Friends. Doors taky ne, Inside Out nevím. Quizdor, jo, to bych mohl zvát. Tak Catnap to je tenhle. Po mně. Yes, Blue, to ještě znám. Dog Day. Jo. Anxiety. To jste neviděli. Je to tohle. Joy. Tady. Sonic je tenhle. Pac-Man je tady ten. A Xbox je tady ten. Netflix je tohle. Fortnite je tohle. Apple tady. A to je všechno. Tak to jsem ještě dva. Já bych zkusil ještě ten Rainbow Friends, protože to asi bude lehký. Tak, to je Blue. Tak, tady to je Red. Tady to je Green. Tady to je Purple nebo Pink. Tady tak to bude
pink. Harmony. Shit, life to Roker. We Ano. woke it Roker. Touch Ten me, je all the mount with missing oranžový. parts don't touch. No, tady ten bude žlutý. No, nevím, jak se píše žlutá, já jsem taky dobrý. Tak. Ježiši, tady to je fialový. Tak a teď jsme na konci, takže tady to bylo docela lehký. Tak v hlavě to ještě neznám úplně, takže jste viděli u tady toho kvízu, tady toho quiz doors. A tak dáme matematiku. No je obdím. 3 plus 2 to je 5. 4 plus 2 je 6. Tady to je 11. Mám se nevyvinit. To je 10. 13. 16. 14. Vrátili jsme se zpátky do školy, jo. A co říkáte na to, že už je konec prázdnin skoro? Já se upřímně docela těším do školy. Napište do komentářů, jestli se těšíte taky do školy, anebo vůbec. A tady je to 12. Tady jsou 4. Tady je 7. Tady jsou 2. Mám sem vlez do 5. 8. Jo, teď. Jo. To je těžký strašně. Ježiš, já jsem nemohl. Až o tom přemýšlím, jakože kolik to je. Zvem to. Tady, jo, tady to. To započítal za mě. A dali jsme to, tak ještě něco zkusíme. Tak, jdeme. A jedu. Když tak napište do komentářů, jakou hru mám hrát příště a vám to o srdíčku. A zahrajeme si další. Tak, tady už budeme psát. Dobře, takže tady jsou to 2. Tady je to 8. A teď můžeš například, to se už úplně vymrlet. Tady to je 11. 16. 14. Matika mi docela jde. To je 31. Beru zpátky, matika mi nejde. To je 25. Takže 25. Tak. Tady to je 37. Tady to je 57. Tady to je 32. Tady to je 43. Tady je to 35. 50. 79. A jsme na konci. To nebylo takhle špatně, ale nebojte, teď už matiku nebudu dělat, teď už to leze krkem i mě. Tak. Jedem. A uvidíme. Takže. Co bude tady matematika a taky matematika. Tak dáme ještě tady tu matematiku. Tak 1x1 je 1. 3x5 je 15. 7x4 je 28. 8x8 je 56. Bro. Kolik je 8x8? Takže. To já jsem nímant. 64. Ježiši.
We woke at Roger. Touch 48, me, the mount with missing parts don't touch. 20. To je to 7. Vážně? 72. Jo, no je to 72. Mi to nepřemýšlí. 18. Tady to je 16. Tady to je 24. To je tý brďo. 49. 8 krát 7. To je 56. 9 krát 2 je 18. 8 krát 5 je 40. Tak a jsme na konci. Díky, že jste sledovali tohle video a čau.